Strana 23, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k obrázku vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak, dáme se do toho. Nejdřív zápis. Tak, co tady máme za zapovídání? Máme tady nějaké loupežníky, kruča se, drsňáka a frňocha, ale ten zápis ještě nemůžu udělat, než si tady to přečtu. Loupežníci přepočítávali kořist, loupežník drsňák spočítal, že naloupil 452 zlatých, loupežník kruťas nahlásil 620 zlatých, loupežník frňoch se přiznal k 358 zlatým. Takže drsňák, D jako drsňák, naloupil 400. 52 zlatých, loupežní Krůťas, jako kruťas nahlásil 620 zlatých a loupežní Frňoch se přiznal, k, takže F jako Frňoch 358 zlatým. Podtrhneme, no a jdeme jdeme počítat. Tak. Ačko, po přepočítání se zjistilo, že Kruťa zatajil 90 zlatých. Kolik zlatých měl ve skutečnosti? Takže co to znamená zatajit? Kručas, jo. Takže Kručas měl nebo přiznal se k 620 a zatajil. To znamená, že ještě něco neřek, Takže to měl schovaný někde stranou. Takže k tomu ještě to, co měl schovaný. Tak to je tak 90. Takže 620 to přiznal, plus 90 to zatajil. Tak to vypočítáme. 620, povememe uh, to přes 700. A 80 je 700 a. Tohle rozložím na 80 a 10, takže to je 710. Ve skutečnosti měl kruťas, ano, bylo to o kruťasovi, 710 zlatých. To jsem vypočítal a kruťas měl ve skutečnosti 710 zlatých. Výborně. Tak, sjedeme až na B. A to je o čem? Přepočítání se zjistilo, že Drsňák zatajil 70 zlatých. No, loupežníci by něco přiznali, kolik zlatých měl ve skutečnosti. Takže Drsňák 452 a je to jako s tím kruťasem, Když to zatajil, tak je měl někde ještě schovaný. Takže je k tomu přidáme. Tak, a teďka to denli, máme, už těžší příklad, to bychom mohli vypočítat pod sebou a já využiju tady to místo. 452 plus 70, plus se tam nepíše, ale těch 70 musím napsat přesně pod sebe. Tak teď si vemu pravítko, podtrhnu si příklad, sčítám od spoda nahoru plus 0 plus 2, 2, 7 plus 5, 12, dvojku napíšu, jedničku přičtu, 1 plus 4 rovná se 5, takže by to mělo být 522, ale víte co? Jsme se učili něco o zkouškách, uděláme zkoušku, čili od spoda nahoru odečtu 522, je to odčítání, minus, musím napsat znamínko, minus 70, Znova pravítkem, tak odčítám, a kolik je 0 a kolik je 2 a 2, 7 a kolik je, musím si počít, 12 a 10 5, ano. A teďka ještě vrátím tu desítku, 1 a kolik je 5, 4. Tak tyhle ty dvě čísla jsou shodná, takže by to mělo být 100% 522. Takže to bylo o Drsňákovi. No, Drsňák měl ve skutečnosti 522 zlatých. Je to tak. A nyní se podíváme na C. A o čem to je? Po přepočítání se zjistilo, že Frňoch asi neuměl počítat a nahlásil o 80 zlatých více než měl. No tak to byl dobrý loupežník. Kolik zlatých měl ve skutečnosti? Tak to si nejdřív s Co je tvrdil ten Frňoch? Frňoch tvrdil, že má 300, 358, jenže on nahlásil víc o 80, čili on měl méně, takže 80, takže takhle. Čili já musím od toho, co nahlásil, to je 358, odečíst to, od, od, od kolik se spletl, o kolik nahlásil víc. Tak a tohleto, tak to zase vypočítáme pod sebe a na, tentokrát to napíšeme tady dole. 358 minus 80, zase pravítečko, tak přejedeme. A odčítání 0, a kolik je 8? 8? 8, a kolik je 5, nejde 15, 7. Jedničku vrátíme, 1, a kolik je 3 a 2 takže by to mělo být 278, ale pro jistotu zkouška 278 plus 80 a já tu zkoušku potrhnu, ale opravdu ji vypočítám, ne, že tam napíšu tohle číslo 0 a 8, 0 plus 8 rovná se 8, 8 plus 7 rovná se 15, pětku napíšu, jedničku připočtu, 1 plus 2 rovná se 3. Tak, teď jsem se opravdu přesvědčil, že výsledek 278 bude stoprocentně dobře. Tak, jo, Frňoch měl ve skutečnosti 278 zlatých. Výborně, takže to jsou ty úlohy, no a vy máte ještě něco vymyslit. No, tak si vymyslete nějakýho loupežníka, kolik přiznal a kolik třeba zatajil nebo špatně počítal. Skuste to.